Buď tichý a pozorný. Moudrý muž mlčí a zachovává si klid, dokud nevidí a neslyší dost na to, aby jednal s porozuměním. Vybírej své přátele moudře. Kdo má mnoho přátel, má mnoho spojenců, ale v den neštěstí jich zbývá jen málo. Važ si znalostí. Člověk nemusí být hned ignorant, i když nemá žádné knihy, protože je moudrý v tom, že si to, co ví, nechává pro sebe. Procvičuj svoji disciplínu. Pij medovinu s mírou, vyjadřuj své myšlenky s mírou, budeš se mít dobře, když budeš ve všech věcech střídmý. Buď pokorný. Kamkoliv jdeš, buď pokorný a mluv jen moudře, protože srdce moudrého člověka je málo kdy radostné, pokud mluví příliš. Vž se z chyb. Hloupák je ten, kdo se nikdy nepoučí ze svých chyb, ale moudrý se poučí ze všeho. Buď připraven na změnu. Dobytek umírá, příbuzní umírají, my sami také umíráme, ale sláva toho, kdo si ji zasloužil, nikdy nezemře. Pracuj pilně. Lenoch leží v posteli až do poledne, ale nikdy se necítí líp, uspěchaný muž může být večer unavený. Buď pohostinný. Host musí znovu odjet na své cesty a nikdy nezůstává na stejném místě. Važ si důvěry. Když získáte přítele, dobře ho vyzkoušej a neměň své hodnoty s měnícími se roky. Uchovávej tajemství. Už by měl být po celý život věrný přátelům, měl by vracet dar za dar, smát se, když se smějí, ale lež oplácet lháři. Buď odolný. Odolnost je měřítkem pravého srdce, čel výzvám se silou, protože odolný duch přečká všechny bouře. Dávej si pozor na slova. Ať se nikdo nechlubí velikostí své mysli, raději hlídej svůj rozum. Postav se čelem k výzvám. Zbabělec věří, že přežije, pokud se bude vyhýbat výzvám, stáří ho ale velmi brzy dožene. Vyhledávej moudrost. Je to blázen, který se na konci života nedokáže ptát, i když je plný jídla a má pěkné šaty. Važ si soběstačnosti. Střež svou nezávislost jako drahocenný poklad, protože v soběstačnosti je síla k proplouvání proudů života. Vytrvej v nepřízni osudu. V kovárně života, ať je tvůj duch odolným kovem, probojuj se před zkouškami, protože kladivo vytrvalosti formuje odolnou duši. Važ si času. Jak teče řeka času, ctí jí proud čop se okamžiků, neboť proud života na nikoho nečeká. V každém úderu srdce rozpoznáš tep věčnosti. Nedůvěřuj slepě. Nedůvěřuj předčasně zasetému akru, ani nechval syna příliš brzy, počasí vládne akru a se synem je každý otevřený náhodě. Žij v přítomnosti. Zatímco dobytek a lidé umírají, my sami putujeme smrtelností. Vychutnej si přítomnost, protože sladký nektar života věčně kvete v okamžicích, které uchopíš.